Zdravím vás lidi u další série videí, tentokrát je to Amnesia, český Amnézia. Vybral jsem si to, protože jsem chtěl natáčet jednu lekacíru a o tu druhou jste mohli hlasovat v té anketě. Takže druhá bude vlastně Batman, nevím ten druhý název, takže prostě Batman. A budu hrávat custom story, vidíte, že už jsem si nějaké stáhl, nějaké náhodně z internetu. Takže se jdu podívat, jakou si zahrajeme. Vidíte, že tu mám i Google Story, to je vyrobeno nějakým fanouškem pro slovenského let's playera a vlogera Gogomena TV. Navštivte jeho kanál, natáčí fakt úplně super vlogy. Je to borec a já si zahraju asi House of Creep. Dám start. Loading. Nenávidím také to začátky. Opravdu ne. Ty bude určitě něco lekacího. Ježiši. Kamera se mi sama natočila. Hello, if you don't know how to continue, remember to check bench shells or no. Ale já vím, jak pokračovat, takže nashledanou. Takže je poličky. Je papír. Tak nic no. Já jste si mysleli, že zapomenu na lucernu. Ježiši, co to bylo? Proč se to samo otáčí? To ne. To je hrozně špatné. Takže máme lucernu a nejde pokračit, takže někde tu bude. On je hned tady, no tak to ne, to jsem nečekal. A když tak pro ty, kdo začínají, tak tabem se dává inventář, Fkem se vytahuje lucerna, tady máte počet křesadel, tady máte všelaké věci, třeba tady klíč, tady máte počet oleje, tady máte vzpomínky, teda no vzpomínky prostě nějak takhle. Já do nich teda lozím jenom Mkem. Tady máte, kolik máte oleja a když chcete třeba použít do lucerny, když ho máte 0, tak vám prostě nesvítí. A když chcete použít nějaký přin, tak na něho dvakrát kliknete, levým, dojdete ke dveřím, kliknete levým a máte to. Já si teda teď vytáhnu lucernu a můžeme pokračovat. Dobře, takže to byl malý tutoriál na hru Amnéziu, myslím, že jsem. Ne, já také tu uličky nenávidím. Ty vole! Co řekl? It's a trap. Jo, a ještě toto jsem chtěl. Pokud chcete vidět moji webkameru někde vpravo dole, tak musíte mi říct jak na to, protože já fakt nevím, jak to tam mám dát ten můj ksik, abyste viděli prostě, jak se lekám, jak se tvářím, když se leknu. Jo, Laudánium, je to Laudánium, že jo? Ježiš ty vole! Sežer si to! Zpátky! Sežer si to! Ty! Sežer si to, ty! Svině! Sekl ses tam, co? Už ne! Už nic lekavého, zdrhám prostě! Ty vole! Proboha! Teď se mi to hodilo pod čáru, jak se si to dá zpátky. Jo, co to je? No, nevím. Na to asi dojdu. Co je ve skříni? Lektvárky. Jo, já už vím, prostě takhle. Sehr praktisch. Sehr praktisch, to je dobré, sehr praktisch. Takže to mám dát na co? To je jaká? Sehr praktisch. Sehr praktisch, to je dobré, sehr praktisch. Sehr praktisch. Sehr praktisch. Co to je? Proč se? Ne? Kde je? Ne. Ona je bugnutá. Ona se mi tu bugla do zdi. Ne. Ještě víc se bugla do zdi. Pojď sem. Já tě zachráním. Jo, zachránil jsem tě. Já jsem prostě zachránce. Sehr Sehr praktisch. praktisch. Und ob ihr wirklich richtig steht, Ich gar nicht seht ihr, wenn das richtig Licht steht. angeht. To je dobré.
Žádný unity řešit. Nemám to řekl, nevím. To je dobrá mapa. Ježišmarja. Je, potkan. Já jsem taky malý jako potkan. Potkan. Hello potkan. Já jsem mistr potkan, já se na vás povozím, jo? Jeď. Vez mě. Fuck you. Mistr potkan? Co je tady? Tady nic. Taky nic. Ježiš, křesadlo, pojď sem. Ne, on mi pohnul šuplíkem rychle pryč před ním, protože je olejnička. A co je tady v tomhle šuplíku? Jestli se teda můžu zeptat? Nemůžu, dobře. Sanity poison? Ne, já jsem tady chtěl to... Je, Laudanium, yes. Takže tam to taky nebylo Laudanium, jak na mě vyjel ten santík. Ty blbej potkane, nevoz mě pořád někam. No, ježiš, běž pryč. To je žebřík? To je dobré. Žebřík. Ale má to zvuk, jak kdyby chodil po železe. Takže můžeme vystoupat. Ne! Dobrý, já už jsem myslel, že spadnu. Skáču, kam to vede, sakra? Aha! To je klíč. Ježiši, pavouk! Jo, a ten klíč. Aha, chápu. Dobře, nechápu a ani nevím, jak ten klíč mám využít, když je to jakoby item jenom. Au! Proboha! All is good? Ježiši, co mi chceš udělat? Vypadni. Je se tady? Někdo mi píše. Pryč. Neotravujte mě teď. Jestli to bude ta osoba, kterou myslí. Ta. Ano, ta. Tak. Jo, zbiju. Pořád mi musíš psát, pořád mi musíš otravovat. Zrovna když natáčím. Já tě zbiju. Doufám, že se ta osoba, která mi asi píše, na to nepodívá. Jinak by zbyla ona mě. Ano, přesně takhle. Jo, zbyla. Skopala. Ano, skopala. Takže promiň, jestli se na tohle díváš, jestli to seš ty. Pokud to nejsi ty, tak seš samozřejmě svině, protože se na to nejdíváš. Znám jen jednu osobu, která myslím, že napíše každý den a většinou když natáčím, takže ty let's play, na které jste se dívali, jsou natočené třeba až na podruhé. Prosím, vyskoč! A to mám... Jakože já ani nevím, co dělám a... Počkat, dělám to správně vůbec? To jo, já jsem ani nevěděl... Já celou dobu nevím, co dělám a dělám to správně, no to tak to je pěkné. Takže já teda s vámi tady asi... Ne, zase taká hnusná holička. Potkane, běž tam, otestuj to. Ono se to na mě divně tlemí, já tomu nevěřím. Ne, fakt, ne! Nechte mě, pryč! Jo, ježišmarja, ještě že tak. Ty vole. U této chodby já se s vámi loučím, těším se na vás u dalšího dílu, to bude Batman, další let's play, potom bude zase Amnesia a takhle pořád dokola. Bude se to střídat, nebo bude dvakrát zase Amnesia, dvakrát zase Batman. Doufám, že se vám budou líbit tyto custom story, jestli se vám nelíbí custom story, tak to jo, já za to nemůžu, myslím, že až dodělám, ne, to vím určitě, že až dodělám tuto custom story, tak prostě budu dělat custom story zase další a ta už třeba bude lepší a lékavější a prostě lepší.
Některé custom story bývají třeba, že nejsou vůbec lekavé, ale jsou na logiku a s randomní, o kterých se hodně na... Ty vole! Barel! Pořád tady na mě pořád musí něco bafat, lékat, létat. Takže já se tady s vámi loučím a čus.